Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa ze stavby našeho domečku. Tentokrát shrnu trošku komín, já vím, že jsem trošku pozadu, bude to možná trošku na přeskáčku, uvidíme. Už se tady, jak je vidět za mnou a možná i slyšet, udály nějaké další věci. Je vidět, že v zimě jsem tady i v mikině, dá se tady bejt, máme tady ještě nějaký přímo to pitopení, každopádně... Doháním, co jsem zameškal, momentálně teda komín, který je vidět za mnou, tady je vlastně místo, kde bude krbová vložka. Tu určitě budu dělat asi v nějakém dalším videu, až se bude dělat, nebo až bude spíš hotová, protože to bude dělat nějaká externí firma, to znamená, že se to nebudu dělat sám a tím pádem asi úplně nebudu moct je natáčet a tak dále. Takže co se týká komínu, komín jsme vlastně dělali sami a dělali jsme ho jakoby na dvě etapy. Dělali jsme ho tak, že jsme, nebo na tři etapy, když to tak shrnu ještě, abych si to uvědomil. V první fázi teda je fakt, že střecha už byla hotová, což byla trošku komplikace. To znamená, že jsme v první fázi udělali to, že jsme vylili kostku betonovou, kterou byste měli vidět v záběru, ta má 30 cm, zpětně musím říct, což je vlastně výška podlahy, zpětně ale musím říct, že to je trošku chyba. Měli jsme tam dát asi o 2-3 cm míň, protože si myslím, že když je to teďka s čistou podlahou, tak možná bude muset trošku kousek sesekávat, protože vlastně samozřejmě, když jsme udělali tu šalovačku, tak ta se trošičku rozjela, znamená, že to není úplně krásně rovná kostička, ale je to trošku takový, je to trošku takový paskvil, dá se říct. No a to jsme nechali zatvrdout, vlastně zarovnali jsme to tak, aby to bylo co nejrovnější, aby jsme měli co nejméně práce s tou patou toho komína, aby jsme teda měli, máme komín teda od Šídlu, což je jako spokojenost, dokonce máme teda úplně oproti. Máme trošičku jináčí rozměry než oproti projektu, což se tady mění prakticky po každý něco oproti projektu. Máme větší průměr té šamotové vložky, aby to líp táhlo, nebo prostě je větší na tu naši krbovou vložku, kterou máme objednanou. My jsme brali variantu s prefabrikovanou patou, to znamená, že nám jakoby odpadla práce s vyřezáváním, umisťováním šamotové vložky do té paty, tak aby to vyhovovalo tím dvířkům a tak dále. To znamená, že my jsme měli tu patu prostě připravenou, jenom jsme ji vzali a umístili do maltového lože. Ta pata je těžká jako prase, ale mají to dobře vyřešený, že tam byly vlastně tyče, které se daly navlíct na očka zašroubovaný do té prefabrikované paty, takže se dalo takhle ve dvou krásně zvednout a poměrně v klidu umístit na to místo, na tu kostičku betonovou nebo kostku. No a to jsme tam zasadili, nechali to, vyrovnali to samozřejmě, nechali to zatvrdnout a jakmile to bylo zatvrdlý, tak jsme začali s asistencí kamarádů pokládat jednu kostičku za druhou. Je to takový Lego pěkný. Jsou relativně rovný ty kostky, takže to šlo do roviny poměrně hezky. Když se bylo potřeba něco vybalancovat, balancovalo se to tím lepidlem. Myslím si, že jsme to zvládli perfektně. Dokonce nám to zapadlo i do té připravené díry ve stropu. Takže paráda. Vytáhli jsme to vlastně těsně pod střechu. To byla ta jakoby druhá fáze, první byla ta kostička s tou pata, a takže možná čtyři fáze, kostička, pata a vyhnali jsme to nahoru pod střechu, protože jsme měli hotovou střechu, jak jsem říkal, no a pak jsme měli teda štěstí, že klempíři nám odendali nějaký ty tašky, takže jsme si je nerozbili naší šikovností, připravili nám díru, takže ve té poslední etapě, kdy jsme to měli vyhnat jakoby nahoru, nad střechu, což bylo absolutně to nejtěžší, protože nabalancovat na té střeše není úplně ideální a tak dále, a tak dále. Vytáhnout ty kostky na střechu, aby to na té střeše drželo, aby to nespadlo, bylo to docela náročný a tak dále. Byl to zážitek. No, já sám rád moc vejšky nemám, takže, ale měli jsme na to tři, takže jsme to nějak jako pozvládli.
společně a vyhnali jsme to teda nahoru. Nahoře jsme samozřejmě dali výstuže, aby to drželo. Měli jsme teda původně dvě, pak jsme ještě dokupovali další dvě, aby to bylo čtyři. A umístili jsme vlastně hlavu. No a dokupovali jsme hlavu, tak jakoby tu střížku nerezovou. A sranda na tom je, že jsme si ji koupili, velká chyba, koupili jsme si ji na ten průměr v Hornbachu. A ona tam jaksi nepasovala. Ono, to bylo to tak trošku jako na sílu. A úplně jako nešla do té šamutové vložky, takže jsme to museli trošičku... Nechali jsme ji tam jako nasazenou, aby tam nepršelo samozřejmě, ale čekali jsme, jestli ji nebude muset nějak upravovat nebo tak dále, ale sehnali jsme úplně jinou. Ve stavebninách už klasických, kde jsme kupovali právě i ten komín, měli jsme si to koupit hned, byl by klid. Velká chyba, doporučuju. A tak jsme si ji koupili tam a ta už nádherně padla do té šamotové vložky, takže jsme ji tam jenom takhle jako krásně nasadili, máme tam střížku, takže nám neprší dovnitř. Nevypadá to tak úplně zlé. A potom byla další fáze, kdy už vlastně komín stál, všechno bylo fajn. Akorát jsme ještě dostali takový šílený nápad, že si ten vršek komínu zateplíme. No a samozřejmě nás nenapadlo nic, než to zateplit aspoň pětkou, tou vatou. No ale vzhledem k tomu, že tam nám dost vadili, že ty tašky nebyly úplně urendaný celý, bylo to těsně u vlastně hlavy té střechy, nebo u vršku střechy, tak jsme nevěděli, jak to urendat. A tím pádem jsme se tam dost jako vadili nám ty desky, teda ty tašky. No a nějak se nám je tam nepodařilo nacpat, takže jsme to asi po půl dne snažení jako poměrně rychle vzdali. A to zateplení jsme řekli, že na to dlabem. Nakonec klempíři řekli, že to musí být zateplený, ale udělali si to sami, dali tam nějakou, já nevím, dvojku a oni si to mohli odendat ty tašky, my jsme nevěděli, jak je odendat, aby jsme to nezničili, tu střechu, takže oni si to pak udělali sami a vlastně vršek toho komínu máme zateplený sice jenom malinko, ale trošičku aspoň od nich a máme to hlavně kvůli tomu, že my máme oplechovanou tu hlavu toho komína, rozhodli jsme se místo obložení si ji nechat oplechovat vlastně v barvě střechy, vypadá to pěkně, nám se to strašně líbí, frajeři, co to dělali, to udělali fakt parádně, spokojenost, takže se nám to moc líbí. Takže kdybych to měl jakoby shrnout, kdyby si někdo dělal ten komín. Vřele doporučuji od Čídlu, je to opravdu skladečka, je to parádní. Vlastně tady, jak je vidět, ten vstup na Sopouch, tak vlastně se to akorát vyřízne a je to úplně v pohodě. No, máme vlastně to do nějaký výšky domluvený, to by mělo být úplně v pohodě. Potom doporučuji tu základovou kostku, betonovou, možná opravdu se zamyslet, buď ji dělat úplně napřesno, aby vyšla, to znamená mít lepší šalování než my, anebo ji nechat třeba o 2 cm míň. Myslím si, že na vršku toho komína se to nějak jako, nebo na výšce tý komína se ty 2 cm nějak jako skovají. Vřele doporučuji to dělat předtím, než je hotová střecha, pokud nemáte jakoby načí výběr, tak si zpětně si musím říct, že jsme se báli možná zbytečně, že ono to taky něco vydrží, chodili potom borci standardně, takže oni s tím mají zdá zkušenosti, my jsme se báli, přece jenom jsme to dělali poprvé a tak dále. Připojení k tomu, aby to drželo k trámům tyčema, standardně šlo perfektně, v pohodě, kostky na sebe skládaly šly taky skvěle, jsou relativně hodně rovný, takže nějaká jakoby vodováha dodržet šla pěkně, na sebe šly taky pěkně umišťovat, vložky vkládat, šly krásně, zateplení vlastně, ty vnitřní vata kolem dokola těch šamotových vložek šla taky pěkně. Dvířka dolní ke kondenzátu se akorát přitlukaly hřebíkama a nebylo tam jakoby co řešit.
Takže takhle to šlo, říkám, dát si pozor hlavně na tu, pokud budete chtít střížku, tak si dát pozor na tu střížku, aby tam zapadla, protože nám tam na poprvé nezapadla, takže máme jednu střížku navíc, kdyby někdo chtěl z Hornbachu průměr 200, takže nabízím. A to je si myslím za mě všecko, co se komínu týče, nenapadá mě nic, případně dopíšu do popisku. Tak jo, díky moc a u dalšího videa, čau.